Ahoj, děti, podíváme se na stranu 58. Na horní žlutý rámeček je nadepsaný jednotky teploty. Prohlížím si rámeček a vidím kroužek s C. -čkem. Co to je za jednotku teploty? A tady stupně Celsia, takže stupně Celsia. Základní jednotka teploty. A vidím zde na obrázcích tři různé teploty. Pojďme se podívat na video trošku, si to řekneme o tom více. Takže jednotky teploty, stupně Celzia. Tady padá led. A co se děje? Je, loužička je pod tím. On taje, zvedá se teplota a když je 0 stupňů Celzia, tak se právě začne dít toto. Z ledu se stává voda, ta je. A nebo když teplota klesá, tak zase z vody se ten led stává právě při 0 stupních Celsia. Co pak to tam bylo dál? teploměr. Teploměr a na něm je 37 stupňů Celsia. To je důležitá teplota, protože když na svém těle naměříte tuto teplotu, tak vám vaše tělo říká, že s ním není něco v pořádku. Měli byste mu věnovat větší pozornost. No a co bylo to další? Hrnec zahříváme, hrnec ne, prázdný s vodou a pozor, tady to začíná bublat a jde pára nahoru. Takže to se stane, když voda dosáhne teploty 100 stupňů Celsia. To se z tekutiny, z kapaliny, z vody stává pára také důležitá, důležitý stupeň Celzia, 100 stupňů Celsia. Takže ještě jednou rekapitulace, 0 stupňů Celsia z vody led nebo z ledu voda, 37 stupňů Celsia, když naměříme na svém těle, Začínáme být nemocní, no a 100C, to se z vody stává pára, A nebo zase obráceně z páry voda. Tak, podíváme se na první cvičení, přečteme si jeho zadání. Ke každé situaci přiřaďte správnou teplotu. Vybírat můžete pouze z nabídnutých možností. Tak jdeme, situace A. Teplota v místnosti. 100, no tak to bychom se uvařili, 60, to by bylo taky pěkně velký vedro, 36, to taky, já si myslím těch 20 stupňů, to je taková přiměřená teplota v místnosti. Teplota lidského těla, no, 36 stupňů, 37 už je, no něco mezi 36 a 37, máme tady v nabídce 36, dáme sem 36. Teplota horkého čaje, 100 stupňů, to je spíš vařící čaj a teplota vařící vody, tak to bude patřit sem. To je 100 stupňů Celzia. Když se z vody stává pára, když se vaří, teplota horkého čaje, tak to bude těch 60 stupňů Celzia. Tak druhá část. Venkovní teplota v létě. No 5 stupňů, to může být venkovní teplota, ale ne v létě, ale v zimě. 0 stupňů, to samé. 30 30 stupňů, to je pěkná letní teplota. Teplota v lednici, no, 5 stupňů nebo 0 stupňů. Tam musí být chladno, ale aby tam mrzlo, nevím, U, rozhodnu se. Teplota, kdy začíná mrznout, tak to je jasné. Kdy se z vody začíná stávat led a to je 0 stupňů, takže do té ledničky dáme 5 stupňů. Tak, teplota lidského těla při horečce, no když nám to na 37 stupňů Celzia stoupne až na 38, a nebo Ježíš Maria, ještě víc na 39, tak už to jsme opravdu nemocní. To už to naše tělo hodně volá o pomoc. Máme to správně, všechno svítí zeleně. Takže jsme se seznámili s jednotkou teploty, stupně Celzia a některými situacemi, které jsou typické pro nějakou teplotu.